Dokazují tyto prastaré malby existenci cizí velmi vyspělé civilizace? Kým byly tajemné bytosti zobrazené na zdech chrámu v Sečinu? Odhalíme původ neznámé lidské rasy se šesti prsty? Jsou pod troskami Spalenke pohřbeni potomci mimozemšťanů? Pátrejme po odpovědích na tyto vzrušující otazníky a pokusme se poodhalit skrytá tajemství naší planety. Pobřeží severního Peru lemují obrovské pyramidy, tajuplné svatyně i neuvěřitelně rozlehlá starověká města s honosnými paláci, prostornými náměstími a domy obchodníků a řemeslníků. Ve stínu těchto uchvacujících architektonických skvostů se jakoby ztrácí zdánlivě strohý a nenápadný chrám v Cerro Sečinu. A přitom je to jeden z nejvýznamnějších a zároveň nejsenzačnějších archeologických objevů celé oblasti. Již ve 30. letech zde byl nalezen první z velkých kamenných monolitů, které tvořily jakousi ochranou stěnu před vstupem do chrámu. Dodnes jich bylo odkryto téměř 300. Některé z nich jsou skutečnými giganty, přesahujícími výšku 4 metrů. Více než jejich rozměry nás však překvapují unikátní obrazy vysekané do obou stran kamenů. Neznámí autoři zde vytvořili svéráznou galerii, v níž jako na slavnostním defilé dominují vítězní válečníci s ukořistěnými hlavami nepřátel. A vedle nich nacházíme ohromující množství nepochopitelně hrůzných výjevů. Useknuté paže, vypreparovaná ústrojí lidského těla a hlavy napojené na složitý systém trubic, jako by byly uměle drženy při životě. Kým a proč byly tyto děsivé scény zvěčněny, zůstává tajemstvím. Část historiků zastává názor, že Sečin byl původním centrem čavinské kultury, ale objevitel této svatyně, peruánský archeolog Julio Tejo, tvrdil, že se zde setkáváme s naprosto cizorodou civilizací, která do údolí Kasma dorazila neznámo odkud asi před 4000 lety, aby po čase opět stejně záhadně zmizela. Proč však její představitelé zanechali tak podivné kamenné obrazy? Byli snad svědky anatomických pokusů, které na lidech prováděli příslušníci jakési záhadné, značně vyspělé, i když notně kruté civilizace? Museli se obávat těchto gigantických bytostí s neobvyklým tvarem hlavy a šesti prsty na rukou? Koho asi představují a proč jsou v chrámu vystaveny jejich portréty? Jestliže všechny ostatní rytiny zřejmě odpovídají realitě, jak se domnívají historikové, pak i vyobrazení o něch monster by mělo vystihovat dávnou skutečnost. Existenci šestiprsté rasy dokazují i další obdobně tajemné nálezy z této části Peru, s nimiž si archeologové nevědí rady. V muzeu Bruning v Chiclau je vystaveno torzo ruky se šesti prsty. V popisu exponátu najdeme pouze jediné slovo – nezařazeno. Prst navíc mají i ruce na jedné z několika stél vykopaných v chrámu Chavín Huantar. Netřeba asi připomínat, že právě tato svatyně bývá úzce spojována se staviteli Sečinu. A konečně je zde zvláštní soška vousatého stvoření. Vousy, jak známo, indiánům nerostou. A navíc i ruce a nohy tohoto mužíka jsou opatřeny šesti prsty. Malebné pobřeží indického státu Orisa se před mnoha staletími stalo svědkem podivuhodného výjevu. Místní rybáři udiveně sledovali, jak ze sluncem rozpálené oblohy se zvolna snáší stříbrně zářící létající stroj. Spolu se svou sestrou a bratrem zde přistála záhadná bytost, považovaná později za stělesnění boha Jagannatha. Jeho uctívači vybudovali v nedalekém Puri chrám a příslušníci sekty Čitrakarů dodnes na dřevěné desky malují série obrázků ze života svého idolu. Zatímco samotný bůh má vzhled připomínající robota,
Lidem podobné bytosti, které jej obklopují, jsou znázorňovány se 6 prsty na každé končetině. Proč? To dnes již nikdo nedovede vysvětlit. Ve vesnici Golida se však s podivnou pravidelností stále rodí děti se 6 prsty, jako kdyby ve své krvi nosili geny tajemných 6prstých předků. Proslulé sídlo Májů v mexické Chichen Itze nese také četné náznaky spojení s neznámými bytostmi. Mnohé přes 1000 let staré reliéfy zobrazují piloty jak vystřižené z průkopnických časů letectví. Jejich hlavy jsou chráněny přilbami, oči kryjí výrazné brýle, na řemínku je upevněn přístroj podobný kompasu a co je zvlášť překvapující, ruce jsou opatřeny 6 prsty. Stejnou anomálii nacházíme na končetinách těchto sošek, objevených na severu Mexika. Údajně představují božské krále, jejichž předkové přišli z kosmu. Anatomickými odlišnostmi byla poznamenána i těla vládců Palenque. Toto uchvacující majské město, ukryté v hustém koberci chiapáských pralesů, bylo obýváno zřejmě již před více než 2000 lety. Vrcholný rozvoj zaznamenalo v 7. století za vlády krále Pakala a jeho syna Chana Bahluma. Oba panovníci odvozovali svůj původ od božských bytostí, které přišly z hvězd, a od lidí se lišili nejen svými schopnostmi, ale částečně i vzhledem. Archeologické nálezy toto sebevědomé tvrzení ku podivu nevyvracejí, ale naopak podporují. Jak dokazují zobrazení na sloupech svatyní, Chan Bahlum měl na rukou i nohou po 6 prstech. A tím série tajemných nejasností teprve začíná. V temných hlubinách chrámu nápisu za masivními dveřmi ve tvaru trojúhelníku se nachází Pakalův hrob. Již samotný příkrov sarkofágu vyvolal nelítostnou řeš vědeckých názorů, zatím se nikomu nepodařilo spolehlivě určit, co představuje reliéf vyrytý do obří kamenné desky, která pokrývala rakev. Je to portrét neboštíka ve společnosti bohů země a smrti, mladý bůh kukuřice jako symbol života, anebo má pravdu Erich von Däniken, který v tomto výjevu rozpoznává člověka cestujícího v kosmickém dopravním prostředku. Pravdou je, že ruce nepochybně svírají řidítka a noha obsluhuje pedál. Reliéf přímo hýří zřetelnými technickými prvky a spíše než cokoliv jiného skutečně připomíná panovníka řídícího jakýsi neobvyklý stroj. Objevitele Pakalových ostatků překvapila velikost neboštíkova těla, které značně přesahovalo obvyklou výšku Májů. Zesnulý neměl zašpičatělé zuby ani deformovanou lebku, jak bylo u představitelů vyšší společenské vrstvy nezbytné. Jeho posmrtná maska svědčí o dalším jedinečném anatomickém rysu. Nos pohřbeného vládce začínal již nad obočím a výrazně dělil čelo na dvě poloviny. Obdobný rasový znak nacházíme jen na majských skulpturách, jinde na naší planetě se nevyskytuje. Je to stejně jako o něch 6 prstů na končetinách genetické dědictví po záhadných předcích, anebo pouze náhodný fyziologický defekt. Na severozápadě Sýrie, v těsné blízkosti hranic s Tureckem, hledali pastevci ovcí zatoulaná zvířata. Přitom zcela náhodou narazili na spola zasypanou sochu lva z bazaltu. Nález ohlásili muzeu v Aleppu a tak byly objeveny pozůstatky pozoruhodného města. Trůn obrů, jak jsme si toto místo při své návštěvě nazvali, se oficiálně jmenuje Ain Dara. I přes ničivý tok času lze poznat, že šlo o monumentální dílo.
Uchvacující je především majestátní chrám s podivuhodnými sochami a reliéfy. Většinou jsou zde stvárněny podivné okřídlené bytosti, kříženci zvířat a lidí a mutanti. Poněkud stranou zájmu archeologů zůstaly záhadné stopy na rozměrném venkovním schodišti. Ale právě ty nás zaujaly nejvíce. V mohutných deskách z vápence se rýsují otisky 4 obřích chodidel. Jejich délka je 97 cm a šířka 36 cm. Porovnáme-li je s chodidlem normálně vzrostlého člověka, pak museli patřit bytosti o výšce 4,5 metru. Historici přišli s názorem, že jsou vytvořeny uměle, jako názorný návod ke vstupu do svatyně. Pak by ale návštěvníci chrámu museli dělat kroky dlouhé více než 2 metry a také výška schodů přesahuje možnosti chůze člověka. Podle legend žili v celé oblasti Blízkého východu obři. Starý zákon přináší téměř 10 zpráv obojích z giganty. V Bešanu královal ok z rodu Refajců. V 5. knize Mojžíšově se o něm doslova tvrdí, že jeho lůžko měřilo 9 loktů, což je právě 4,5 metru. A v Hebronu pobývali Anakovci, proti nimž si lidé připadali jako kobylky. Král David se, jak známo, střetl s pověstným Goliášem. Tento bojovník byl vysoký 6 loktů a 1 píď, tedy něco přes 3 metry. Jeho bronzový pancíř vážil 5000 šekelů. Vzhledem k tomu, že šekel byl dvojí, mohl pancíř vážit 40 anebo i 80 kilogramů. Někteří z obrů měli prý 6 prstů. Dokazuje to i tento nález kamenné ruky. Středověcí teologové se dokonce domnívali, že i Adam s Evou měli gigantické rozměry. Po vyhnání z ráje prý Adam zamířil na Srí Lanku, kde nahoře dodnes nazývané Adamův vrch zanechal obrovskou šlépěj. Ta je stále obdivována mnoha poutníky. Eva je pohřbena poblíž Džidy v Saúdské Arábii. Zděný hrob se prý rozkládá nad celým jejím tělem a měří úctyhodných 70 metrů. Podle legend obři disponovali nejen značnou silou a udivujícími technickými znalostmi, ale také psychotronickými dovednostmi. Mnozí z nich byli dokonce jasnovidní. Ať se to zdá být neuvěřitelné, patřila k ním možná i jedna z nejtémnějších postav lidských dějin, královna ze Sáby. U nás je známa pod jménem Sibyla. Víme, že žila pravděpodobně na území dnešního Jemenu, oplývala nesmírným bohatstvím a moudrostí, byla jasnovidnou a od lidí se zřejmě odlišovala svým neobvyklým vzhledem. Přestože malíři velmi často představují královnu ze Sáby jako půvabnou, přitažlivou ženu, zdá se, že s jejím vzhledem nebylo vše zcela v pořádku. Víme, že tato panovnice žila v době, kdy mýty zaznamenávají výskyt obrů. A jisté indicie naznačují, že i Bilkis byla jednou z nich. Šokující podezření vyvolala zpráva z Palmyry. Tato oáza nesla dříve jméno Tadmur. Podle legend ji s pomocí géniů a jiných záhadných bytostí vystavěla právě královna ze Sáby, aby se měla kde setkávat s králem Šalamounem a kde prý také zemřela. Podle letopisce Husajna ben Muhameda ben al-Hasana její hrob v 8. století objevil kalifa Valid I. Uvnitř byl obrovský sarkofág s nápisem Toto je hrob a katafalk zbožné Bilkis, manželky Šalamounovi, syna Davidova. Zemřela v 27. roce jeho panování a byla pohřbena v noci pod zmy Tadmuru, aniž by kdokoliv o tom věděl, kromě hrobníků. Kalifa nechal nadzvednout víko rakve a byl zděšen. Královnino tělo ani 16 století po smrti nejevilo žádné známky tlení a navíc mělo obrovské rozměry.
Kalifa přikázal hrob rychle uzavřít a nad ním vybudovat mramorovou stavbu, aby jej již nikdo nikdy nemohl nalézt. Toto svědectví přináší více otázek než odpovědí. Z jakých důvodů byla tak věhlasná panovnice pohřbena v noci tajně a bez veškerých poct? Proč její tělo odolávalo rozkladu? Co kromě tohoto nepochopitelného faktu kalifu tak vyděsilo? Měla-li rakev gigantické rozměry? Znamená to, že královna Zesáby byla obrní? Rozluštění celé záhady by přineslo znovu nalezení onoho tajného hrobu. Jeho vchod se nachází pod některou ze staveb zřízených Validem prvním, ale žádný průzkum dosud nebyl zahájen. Definitivní výsledky nemáme ani z dalších slibných nalezišť. Jisté indicie pro podporu této domněnky lze objevit i na Bali. V chrámu Kebo Edan v Pedengu je pravidelně slaven svátek uctění obrů. Muži i ženy se již od časného rána shromažďují na nádvoří svatyně a připravují obětiny. Na špejle jsou navlékány kousky masa, ovoce a zeleniny. Bohové se spokojí s vůní těchto pochoutek a lidé ochutnají dobré jídlo. Velké obětní dary jsou kladeny na stůl u paty neobvyklé sochy. Je vysoká více než 3,5 metru a představuje obrav životní velikosti. Podle legendy se jedná o zpodobnění jednoho z démonických obřích králů, kteří tuto část Bali kdysi ovládali. Tito panovníci gigantického vzrůstu disponovali nejen neuvěřitelnou silou, ale uměli i přenášet své myšlenky na dálku a pouhou silou vůle pohybovat s předměty i zabíjet. Jejich slabostí byla ale krása lidských dcer. Brali si je za manželky a tím způsobili zkázu svého rodu. Potomci z nerovných svazků měli velmi často znetvořená těla. Potvrzením tohoto mýtu je možná i umělá skalní sluj Goa Gadja v těsné blízkosti Pedengu. Vchodu do této svatyně dominuje hlava obra, která je obklopena sošnými reliéfy zobrazujícími různé netvory. Jde o trpící bytosti se strašlivě zohavenými obličeji anebo zmrzačenými údy. Člověk si vybaví slova z Bible. Za oněch dnů, kdy synové boští vcházeli k dcerám lidským a ty jim rodili, vznikali na zemi zrůdy, ba ještě i potom. Jak se zdá, také v této sluji mohli být drženi znetvoření potomci obrů a dcer lidských. Podoba vězněných zrůd byla do přední stěny jeskyně vytesána jako upomínka na utrpení těchto nešťastných bytostí. V jiném případě neměla taková výzdoba vůbec žádný smysl. Ve sluji, která se časem stala svatyní, jsou dodnes uloženy a uctívány dvě kamenné hlavy obrů. Věřící k nim stále přinášejí květiny a obětní dary. Vydržela by jim tato pokora a obdiv po dlouhá staletí, kdyby neměli k uctívání obrů skutečně pádný důvod? Prokázání existence gigantů pouhá domněnka nestačí. Nejlepším důkazem by bylo nalezení pozůstatků obřích králů. Určité naděje vzbudily archeologické vykopávky v okolí Tegalalangu. Mimo jiné zde byly objeveny 3 sarkofágy, dlouhé téměř 3 metry a široké 90 cm. Bohužel se nepodařilo zjistit, zda těla, která v nich byla uložena, se zcela rozpadla, anebo byla odvezena jinam. A tak se můžeme jen domnívat, komu vlastně byly tyto obří rakve určeny.
pohoří Bandiagara na jihu západoafrického státu Mali je ukryta jedna z největších záhad černého kontinentu. Do místy až 300 metrů vysoké, téměř kolmé skalní stěny jsou vytesány desítky a možná i stovky umělých jeskyněk. Podle svědectví domorodců obývajících nedaleké vesnice žili v tomto obrovském kamenném sídlišti velmi malí lidé s červenou pletí. Nazývali se Andambulu. Byli prý nesmírně hluční, rádi se bavili a pili opojné nápoje. Často pořádali taneční slavnosti, při nichž nosili masky a rudě zbarvené oděvy. Černošské kmeny je nikdy nepovažovali za pohádková stvoření, ale za zcela konkrétní bytosti. Andambulu byli prý zvláštním plemenem, které se na zemi objevilo dříve než lidé a vyvíjelo se zcela samostatně. Od svých urostlých sousedů se Andambulu lišili nejen výškou, ale i neobvyklými schopnostmi, které získávali prostřednictvím magických rituálů. Podrobnější zprávy o těchto záhadných tvorech nemáme. Stejně tak není známo, jak se dostávali do svých příbytků, vzdálených od země mnohdy i několik desítek metrů. Díky této překážce zůstávají skalní hnízda dodnes neprozkoumána. Jaká tajemství by zde asi odkryla archeologická expedice spolupracující s horolezci? Nacházejí se v jeskyňkách pozůstatky civilizace neznámé trpasličí rasy, anebo dokonce kostry jejich představitelů? Zatím je jisté pouze to, že domovy Andambulu byly zcela nesporně vybudovány uměle a že vyzděné otvory umožňovaly vstup pouze tvorům velmi malého vzrůstu. Pozoruhodné zprávy o existenci trpaslíků přicházejí i z Tichomoří. Na Havaji a některých dalších ostrovech žili Menehunové. Představitelé tohoto záhadného národa měřili prý pouze 30 až 60 cm. Měli zavalitá svalnatá těla s temně červenou pletí. Jejich tvářím s nízkým čelem a krátkým hrubým nosem vévodili výrazné oči lemované hustým obočím. Jen na havajských ostrovech je Menehunům připisováno více než 30 staveb chrámů, akvaduktů, rybníků a hrází. Výskyt těchto skutečných trpaslíků potvrzují nejen domorodci, ale i mnozí vědci. Jedním z nich je i etnograf dr. Miloslav Stingl. Havajci mi o nich vyprávěli to, že to byli lidé mimořádně malého vzrůstu, menší než jeden metr, že byli velice pracovití, že pracovali ale jenom v noci a zejména, a toho bych se podržel, že obývali havajské ostrovy předtím, než na Havaj přišli ti praví Havajci. To jsou ti Havajci, které si představujeme, jak tančí hulu nebo jak nosí květinové věnce kolem krku. Ti praví Havajci to byli Polynézané, jako Tahitiané, jako Markézané, jako obyvatele Nového Zélandu. Ale tihle Menehune, to je taková záhadná skupina obyvatelstva, o které my vlastně nic nevíme, ale přitom nám po nich zůstaly jaksi stavby a navíc, a to je strašně důležité, ještě předtím, než tam přišli Evropané, tak poslední havajský, to znamená polynéský král Havaje, si nechal udělat sčítání obyvatelstva. A tehdy tam na tom svém ostrově nalezl ještě 65 těch Menehune. Pak se ti Menehune, ti trpaslíci, odstěhovali na ostrov, který se jmenal Nihoa, který ten ostrov existuje do dneška, dneska je neobývaný, ale i na tom ostrově se zachovali po těch Menehune takové kamenné terasy. No a potom ti trpaslíci zmizeli do neznáma. Nicméně, kdykoliv jsem na Havaji byl, tak jsem se setkal s lidmi, kteří mě vyprávili, že Menehune viděli a na tom ostrově Kauai, který byl jejich hlavním sídlištěm, žije jistá paní Kalikea, což je 100% Havajka, tedy Polynézanka, a ta tam založila takový, já bych řekl, skansen menehunský, který se jmenuje Menehune Gardens, menehunské zahrady, a tam shromažďuje všechny ty památky na tyhle ty trpaslíky. Přesvědčení o existenci Menehunů šlo tak daleko, že v Honolulu uspořádali cestáři dokonce stávku proti trpaslíkům. O nichž se domnívali, že ničí jejich práci při výstavbě nových silnic. Podařilo se však vědcům získat opravdu spolehlivé důkazy.
Já si myslím, že to bylo původní obyvatelstvo Havaje, které přišlo z některých jiných později polynéských ostrovů, že to bylo tedy předhavajské obyvatelstvo Havaje, že bylo skutečně malého vzrůstu, ale že ti lidé skutečně existovali. A mám proto i jeden argument z jiné oblasti, z velice také slavného souostroví z Tahiti, kde také si lidé vyprávějí, že předtím, než tam přišli Tahitané, to znamená Polynézané, ti, které oslavili třeba Paul Gauguin svými obrazy, takže tam žili lidé malého vzrůstu, kteří se také nazývali, ačkoliv to Tahiti leží 4000 km od Havaje, právě ti jménem Menehune. Čili já na ty Menehune, můžu to tak říct, věřím. Toto je Polonnaruwa, jedno z bývalých hlavních měst ostrova Srí Lanka. V době svého největšího rozkvětu před 700 lety uchvacovala rozlehlými paláci, buddhistickými i hinduistickými chrámy, obřími sochami a dalšími architektonickými skvosty. Nás však sem nepřilákaly její nesporné půvaby, ale především útržek téměř zapomenuté legendy. Podle ní měly místní svatyně bezpečnostní službu v podobě skřítků. Tyto velmi malé bytosti dovedně opracovávaly kámen, prováděly údržbu a úklid a také střežily chrámy a jejich vybavení před nezvanými hosty. Domorodci věřili, že vzhled skřítků museli přijmout duše zlých a hříšných lidí, které tak mají odčinit své viny. Jiné daleko realističtější indicie naznačují, že strážci svatyní byli pozůstatkem velmi starého trpasličího plemene, které obývalo džungle Srí Lanky a postupně se zžilo s domorodci. Podobu představitelů této rasy najdeme dodnes na prastarých skulpturách a reliéfech. Předpokládalo se, že některé tělesné rysy jsou záměrně jako karikatura zveličovány, například nesmírně objemné břicho. Jenže přesně tutéž charakteristickou vlastnost připisují trpaslíkům i obyvatelé dalších ostrovů v Indickém oceánu. Obyvatelé indonéského ostrova Sumatra popisují jiné, tentokrát mnohem menší lesní bytosti, kterým říkají Sedapa anebo Orang Pedeng, což v překladu znamená krátký muž. Jejich výskyt je hlášen především z horské oblasti na východ od sopky Kerinči. Ve zdejších rozlehlých a jen stěží prostupných pralesích prý žijí celé kolonie těchto zvláštních velmi plachých stvoření. Zahlédnout je lze jen velmi obtížně. Při setkání s člověkem se ihned dávají na útěk. Podle ojedinělých pozorování Orang Pedeng dosahuje výšky okolo 1 metru, má vysoké čelo, výrazné uši, až ke kolenům dlouhé ruce a na svou drobnou postavu nezvykle mohutné vystupující břicho. Někteří svědci se navíc zmiňují o husté hřívě spadající až na konec páteře. Anglická kryptozooložka Deborah Mertirová nalezla četné stopy Orang Pedengů a pořídila jejich sádrové odlitky. Celkový vzhled šlépějí vylučoval, že by mohli patřit některému ze známých zvířat. Kam však Orang Pedenga zařadit, stále nevíme. Některé další nevysvětlené objevy naznačují, že minulost mohla mít velmi překvapivou tvář. Soukromé muzeum Casinelli v severoperuánském Truchilliu tvoří pouze jedna malá sklepní místnost. Na první pohled připomíná spíše obchod se suvenýry než velmi cenou historickou expozici. V téměř nepřehledných řadách na prostých dřevěných regálech jsou uloženy stovky uchvacujících keramických výtvorů kultury močiků. Nádherně zdobené talíře, sošky, mísy a čbány dokonale ilustrují život rozvinuté civilizace, která obývala pobřeží severního Peru zhruba od 2. do 8. století našeho letopočtu a zanechala po sobě úžasné dědictví v podobě obrovských pyramid a rozměrných svatyní. Mezi barvitými exponáty močické keramiky se téměř ztrácí jeden z nejpodivnějších archeologických objevů všech dob.
Na kraji stolu pod skleněným poklopem se nenápadně krčí miniaturní tělo neznámé bytosti humanoidního vzhledu. Postavička nedosahuje výšky ani 30 cm. Navzdory tomu nejeví známky subtilnosti. Naopak se zdá být dobře živená a pod napjatou, jakoby stále vláčnou kůží, se rýsuje svalstvo. Vzhledem k tomu, že mumie byla nalezena v jedné z močických nádob, je její stáří odhadováno na nejméně 1500 let. Přesto tělo nenese sebemenší stopy rozpadu, jako kdyby život z něj vyprchal teprve zcela nedávno. Dochovaly se vlasy, zuby a dokonce i část očí. Kromě neuvěřitelně malého vzrůstu a zvláštního tvaru rozměrné hlavy, se záhadný tvor liší od lidí především jakýmsi pevným výrůstkem, který se táhne od temen hlavy až do půly zad. Je to zrůdná tělesná deformace, anebo zcela přirozená podoba? Vyznavači sufismu a dalších odnoží islámu jsou dodnes pevně přesvědčeni o existenci bytostí opatřených křídly, které oplývají jistou nadpřirozenou mocí a zaslouží si naši úctu. Svými neobvyklými vlastnostmi mohou člověka chránit a být mu prospěšné, ale někdy setkání s nimi nemusí být zrovna příjemné. Ostatně i bibličtí andělé rozhodně nebyli sladkými a boubelatými nevinátky, jak se obvykle stvárňují. Pohled na ně vyvolával hrůzu. V Lukášově evangeliu čteme, tu se mu ukázal anděl páně stojící po pravé straně oltáře, kde se obětovalo kadidlo. Když ho Zachariáš uviděl, padla na něho bázeň. A podobných odkazů je v Bibli hned několik. Směsici obdivu a strachu cítíme i z vyobrazení okřídlených géniů, jak je nacházíme v hojném počtu na Blízkém východě. Kým byly tyto podivné bytosti? Jsou jejich podobizny pouze odrazem odvěké touhy člověka létat a ovládnout vzdušný prostor? A nebo skutečně žila stvoření spojující v sobě vlastnosti člověka a ptáka? Jak si máme vysvětlit, že tolik různých národů pevně věřilo v jejich existenci? Stopy ptačích lidí jsou totiž roztroušeny doslova po celé zeměkouli. V údolí Indu v ruinách starobylého města Harappa vykopali archeologové tyto prazvláštní sošky tvorů s výrazně ptačími rysy. Vědci si s jejich zařazením dodnes nevědí rady. Obdobně hrůzná monstra se ale vyskytují i na Novém Zélandu a svým způsobem také na Šalamounských ostrovech, kde lidé věřili v takzvaného člověka fregatku. Na Velikonočním ostrově jsou rytinami ptačích lidí posety nesčetné skály a lávové kameny. Musíme ale rozlišovat mezi kultem ptačího muže, který zaujímal významnou pozici v společenské hierarchii a o jehož úřad soupeřili obyčejní lidé, a mezi skutečnými kříženci lidí a ptáků. Tyto kreatury, jak tvrdí legenda, stvořili bohové při svém pobytu na zemi. Přesvědčení o jejich existenci a božském původu jde tak daleko, že jej nedokázal zlomit ani frontální útok misionářů. Budovu půvabného kostelíka v Hanga Roy zdobí vyobrazení andělů a ptačích lidí a uvnitř nás přivítají mistrovsky vyřezávané sochy, na nichž nikdy nechybějí ptáci. Dokonce i Panna Marie a ukřižovaný Ježíš jsou stvárněni v jejich společenství. Archanděl Gabriel je pak rovnou vyobrazen v podobě křížence člověka a ptáka.
Nenesou tyto schody pečeť jakéhosi hrůzného tajemství v dějinách lidstva? Dokážeme ji někdy rozlomit a nahlédnout do své minulosti? Rozpačité krčení ramen provází i jiný podivný objev. Mexiko přímo oplývá dobře zachovalými pozůstatky četných, často velmi vyspělých starověkých kultur. Krajinu zdobí mohutné stavby pyramid, tajuplných svatyní, honosných paláců a dávno opuštěných měst. V jejich zdech a podzemí se ukrývaly mnohé poklady. Archeologové doposud odkryli na 10 000 kultovních i užitkových předmětů, obrovských soch, keramických výtvorů, astronomických pomůcek, šperků a uměleckých děl. Většinu z nich lze spolehlivě zařadit a rozluštit jejich význam. S některými artefakty si však vědci nevědí rady. Patří k nim i velmi zvláštní prastará socha vystavená v antropologickém muzeu v Mexico City. Zatímco všechny ostatní exponáty jsou pro poznání chtivé návštěvníky podrobně popsány, zde cedulka s popiskou schází. Nikdo ani netuší, kdo sochu vytvořil a čí podoba je zvěčněna v kameni. Koho asi představuje stvoření s protáhlou hlavou ve tvaru trojúhelníku, výraznýma očima a s chobotem či trubicí dýchacího přístroje na hrudi? Chtělo by se věřit, že navzdory strohému, zjevně realistickému stvárnění jde pouze o výjev z mytologie. Ale další senzační vykopávky z Mexika nás přesvědčují o opaku. Podobné bytosti musely kdysi kráčet po zemském povrchu. V říjnu roku 1976 vydala totiž agentura AFP zprávu o nálezu kostry menšího neznámého tvora. Pozůstatky se skládaly z páteře, paží, části ramení kosti a podlouhlé trojúhelníkové lebky s podivným výrůstkem nad nosním otvorem. Rekonstrukce vzhledu dokázala nápadnou shodu s podobou sochy. Antropologové prohlásili, že se nejedná o žádného známého tvora, který kdy žil na zemi, a neváhali připustit jeho mimozemský původ. Socha tak před nás nadále klade sérii znepokojujících otázek. Byla její podoba vytvořena podle zcela konkrétního vzoru, jak naznačuje vykopaná kostra? Jestliže ano, odkud pocházely bytosti s tak neobvyklým tvarem hlavy a zbytnělým hrudníkem? Přišly skutečně z kosmu, anebo jsou výplodem jakési nám doposud neznámé slepé větve evoluce lidského rodu? Lze vůbec připustit, že na naší planetě žili tvorové, o jejichž existenci jsme doposud neměli ani tušení? Snad vůbec první zprávy o neznámé bílé rase přišly z Kanárských ostrovů. Vulkanické drobky pevniny, roztroušené v Atlantickém oceánu necelých 100 kilometrů od pobřeží Afriky, byly již od dávnověku považovány za sice nádherné, ale poněkud tajemné místo, kam s pomocí kouzel a zázraků mohou doplout jen výjimeční hrdinové. Homer právě sem umístil svou zahradu Hesperidek. A Plutarchos se domníval, že na ostrovech leží místo, kde přebývají duše blažených. Když se v 15. století začali na Kanárských ostrovech usazovat dobyvační Španělé, vyvedl je z míry překvapivý fakt. Domorodci navzdory tomu, že žili tak hluboko na jihu a v těsné blízkosti černého kontinentu, disponovali zářivě světlou pletí. Muži dosahovali téměř 2 metry vysokého vzrůstu, měli pohledný obličej, modré oči a plavé anebo ryšavé vlasy. Proti drobným a smavým španělským mořeplavcům byli skutečnými obry. Jejich řeč se nepodobala žádné jiné na světě. A navíc se až na vzdálenost 14 kilometrů dokázali dorozumívat zvláštním hvízdavým jazykem. Ten se na Gomeře dochoval dodnes. Několik málo mistrů tohoto umění dokazuje, že nešlo pouze o jakési jednoduché signály, ale o skutečně živou řeč, kterou se dalo rozprávět o čemkoliv. Guančové neboli
Guančinet, tedy zdejší lidé, jak sami sebe domorodci nazývali, nosili oděvy z vláken palmových listů a zvířecích kůží. Většinou obývali jeskyně anebo stavěli okrouhlé domy z kamenů. Navzdory těmto primitivním životním podmínkám měli vysoce rozvinutou kulturu. Dokonce vytvořili vlastní, dodnes nerozluštěné písmo. Často používali zvláštní pečetidla vyrobená z vypálené hlíny a opatřená ručkou. Jejich raznice tiskly značné množství různých geometrických vzorů. Vědci se domnívají, že snad šlo o pomůcku k tetování. K čemu ale tato starověká obdoba razítek skutečně sloužila, nevíme. Na Tenerife, poblíž městečka Guimar, archeologové odkryli obrovský komplex guanšských svatyní a celkem 9 pyramid. Thor Heyerdahl prohlásil toto prahistorické pyramidové město za chybějící článek spojení mezi starým Egyptem a předkolumbovskou Amerikou. Podoba s obdobnými stavbami na obou stranách Atlantiku je skutečně překvapující a navíc byly objeveny další udivující schody. Některé z mumií pohřbených v peruánské pouštní nekropoli Paracas se pyšnily rusými vlasy. Kronikář Garcilaso de la Vega v roce 1560 na vlastní oči spatřil 5 inských mumií s popelavě světlými vlasy a obočím a nezvykle bílou pletí. A šokující zpráva přišla i z opačného konce zeměkoule. V čínské provincii Xinjiang ležela ukryta více než 100 světlovlasých mumií. Okolo každé ženy byly uloženi 2 až 3 muži. Snad praktikovali mnoho mužství a manželé museli své zemřelé partnerky následovat do říše smrti. Nenacházíme zde podezřelou souvislost s Guanči, jejichž ženy mohly mít 2 až 3 manžele? Nesetkáváme se na tolika různých místech světa s představiteli jedné a téže tajemné bílé rasy? Jestliže ano, kde bylo její původní sídlo? Nelze pochybovat o tom, že některé starověké národy dokázaly překonávat obrovské vzdálenosti. Výrazné stopy Féničanů nacházíme až ve střední a jižní Americe. K dalším podezřelým se řadí i Vikingové. Jejich lodě dopluly do Maroka, Grónska i na ostrov Tiburon v Kalifornském zálivu. Tyto rytiny na keramice Mokčiků jsou údajně nezvratným potvrzením přítomnosti severských válečníků na peruánském pobřeží. Lodě připomínají pověstné vikingské drakary a také typické rohy na helmách bojovníků se zdají být pádným důkazem. V zájmu objektivity musíme ale přiznat, že Mokčikové používali podobně tvarované, i když mnohem menší čluny a rádi nosili mohutné přilbice. Možnost, že se Vikingové usadili v Jižní Americe, tím ale vyloučit nemůžeme. Stejně tak nelze odmítnout hypotézu, že tajemná bílá rasa, po jejímž původu pátráme, je pozůstatkem původního obyvatelstva Atlantidy, jejíž kultura ovlivnila civilizace starověkého Egypta a Peru. Archeologové totiž odkryli pořádně vypasenou množinu shodných prvků mezi jednotlivými enklávami záhadných bělochů. Guančové, stejně jako další zmíněné civilizace, úspěšně prováděli trepanaci lebky a mumifikovali zemřelé. Když Alexander von Humboldt v roce 1806 zkoumal větší počet mumií guančů, které byly vycpány aromatickými travinami, nalezl v konzervovaných tělech Chenopodium abrosides. Stejné rostliny objevil Paul Marchoy v mumiích z Peru. V jeskyni Tacaronte na Kanárských ostrovech se dochovala mumie ženy pohřbené v sedě. Přesně tak ukládali své mrtvé i Inkové. Na mnoha keramických nádobách guančů dominuje znak slunce. Stejné božstvo uctívali i Inkové a také tajuplné bílé mumie z Číny měly na spánku zakreslené slunce. Nakupila toto obrovské množství schod pouhá náhoda nebo prostý fakt, že všechny námi zkoumané tajemné bílé civilizace mají společný rodný list, tedy že jejich předkové žili zprvu pospolu, než snad štváni děsivou zkázou svého původního sídla museli uprchnout a najít nová útočiště. A konečně je zde třetí, tentokrát velmi odvážná domněnka o kosmickém původu podezřelých cizinců. K svému údivu ji nemůžeme s klidným svědomím vyvrátit. Na rozhraní peruánské Amazonie a vzpínajících se horských vrcholů již téměř 1000 let koluje vzrušující legenda o bílých lidech z oblaků.
Jak dodnes vyprávějí domorodci v odlehlých vesnicích, v dávných dobách slétli z hvězd modroocí světlovlasí obři a postavili na zemi neobvyklé stavby a dokonce celá města. Zdánlivě fantastický mýtus se začal měnit v realitu. Nejdříve v oblasti Chachapoyas byl objeven Kuelap. Úžasné sídlo vybudované na skalním hřebenu obklopují masivní kamenné hradby. Obvod zastavěné plochy dosahuje téměř 2 kilometrů a použitý materiál by vystačil na stavbu všech 3 velkých pyramid v egyptské Gize. Zatím bylo odkryto na 400 kruhových budov, v nichž mohli žít až 2000 obyvatel. U některých staveb nedokážeme ani přibližně rozpoznat, k čemu sloužili. Mnohé se tyčily do značné výše, ale uvnitř nemají žádná patra. Poněkud strohou, ale přesto elegantní architekturu umocňují jednoduché ozdobné linie. Nikde se však neobjevují ani náznaky rituálních a uměleckých výtvorů. Jedinou výjimkou je tato nenápadná kamenná tvář na spodní části jedné z věží. Koho asi představuje? A proč byly v její blízkosti odhaleny lidské kosti se zjevnými stopami násilí? Obdobná stavení jako v Kuelapu najdeme také v Jalape a v Kongoně a na více než 10 dalších míst regionu Chachapoyas. A vždy jsou připisována vysokým bílým lidem z oblaků. Je letité tvrzení domorodců pouhou bájí, anebo existenci záhadných cizinců lze podpořit i dalšími důkazy? Nečekané rozluštění této hádanky přinesl květen roku 1997. V jednom z odlehlých lidmi po staletí nenavštěvovaných údolích peruánská vědecká expedice narazila na lagunu obklopenou skalními hroby se zjevnými znaky chachapoyské architektury. V podivných, jakoby zamyšlených polohách je zde usazeno na 400 mumií. Již první výzkumy ukázaly, že se jednalo o lidi s jasně bílou pletí a světlými vlasy. Jejich ušní lalůčky byly uměle protaženy. Senzační objev umocňuje další unikátní nález. V nepřístupné skalní stěně v Karačiji je vystavena řada keramických sarkofágů vysokých téměř 3 metry. Jejich tváře nemají indiánské rysy. Svým vzhledem jsou sarkofágy naprosto ojedinělé a nemají obdobu nikde jinde na světě. Také v každém z nich byla ukryta bílá mumie. Potřebujeme ještě více důkazů? A nebo máme uvěřit, že před 1000 let modroocí světlovlasí běloši skutečně přiletěli z hvězd a snad z důvodu technické poruchy svých strojů byli přinuceni se usadit na naší planetě? Výstroj, zbraně, oděvy a další zařízení, které měli k dispozici, se postupem času znehodnotily. Původně technicky velmi vyspělá kultura vlivem nepříznivého okolí degradovala, až se z bývalých meziplanetárních letců stali divoši. Zůstaly po nich jen mumie a unikátní stavby, anebo nám zanechali i jiné, možná velmi živé dědictví? Prospektoři hledající zlato v amazonské džungli narazili na nomádský indiánský kmen Asurinis. Jeho členové měli jasnou pleť, zrzavé vousy a nezvykle prodloužené ušní lalůčky. Všichni svorně tvrdili, že jsou potomky lidí z oblaků. V samotné oblasti Chachapoyas se v rodinách smavých osadníků dodnes rodí velmi vysoký počet dětí s blond vlasy a bílou pletí. Jsou to vzdálení pravnuci příchozích z kosmu? Budou jejich geny někdy podrobeny důkladnému výzkumu a tak možná definitivně odhalen původ podezřelých cizinců? Od dob vydání pověstného románu Drákula je za pravlast upíru považováno Sedmihradsko. Právě zde v těchto ponurých odlehlých končinách se zrodila legenda o živých mrtvých.
o neboštících, kteří přes den spí v rakvích uložených kdesi v temných sklepeních svých sídel a ožívají teprve s příchodem soumraku. Tyto hrůzné tvory nebylo možné zranit nožem či jinou sečnou zbraní. Ohrozit je mohla pouze stříbrná knězem posvěcená kulka nebo dřevěný kůl vražený rovnou do srdce. Údajně ovládali řeč zvířat. Zvlášť dobře si rozuměli především s vlky, které občas využívali při svých honech na lidi. Jejich těla se neodrážela v zrcadle a i mnoho let po smrti byla stále vláčná a měkká. Hlavní zbraní těchto netvorů byly neobvykle dlouhé horní špičáky, které často vyčnívaly z úst. Podle lidové tradice upíři dokázali létat a v podobě netopírů se vydávali na lov. Každá oběť, které vysály krev, musela následovat jejich smutný osud. Příšerní démoni noci nebyli ovšem pouze výplodem pověrčivosti zaostalých obyvatel Balkánu. Strach z jejich existence opanoval celý svět a na některých místech vytrval dodnes. Současné archeologické nálezy dokazují, že značné obavy z možných útoků živých mrtvých sužovaly naše předky daleko dříve, než se zrodila drákulovská legenda. V Čelákovicích, v Olomouci, v Žatci a na dalších místech České republiky byly odkryty téměř 1000 let staré hroby se zjevnými protivampírskými zásahy. Doktorka Martina Beková z archeologického oddělení Muzea Orlických hor zkoumala některé z nich. Přibližně v polovině května roku 1998 jsme byli přizváni ke stavbě rodinného domku na Vraclavi u Vysokého Mýta. Když jsem tam došla, byla už vybagrovaná základová jáma. Na jedné straně byly vidět nohy koster, na druhé straně byly hlavy a ramena. Bohužel tam vstoupila taková poněkud nešťastná okolnost. Nejdřív se předpokládalo, že by to mohl být francouzský lazaret ze začátku minulého století a s tím vlastně byly ty kostry odebírány. Až když jsem vzala první lebku, kterou jsem tam se mi podařilo nalézt, tak na ní byly takové bronzové záušnice, vypadá to asi nějak takhle. A ty záušnice naprosto jednoznačně datovaly, že to je pohřebiště z 11. století. Provedli jsme tam záchranný archeologický výzkum, všechny ty kostry vlastně zadokumentovali. A přitom, když jsme je dočišťovali a dokumentovali, jak jsme zjistili, že tři z nich byly pohřbeny naprosto nestandardním způsobem a byly to takzvaný vampíři. Dvě ty kostry byly položeny na břiše, obličejem dolů, ta lebka byla zabořená do hlíny proto, aby se až jednou vstanou z mrtvých, aby vstávali do země a nemohli vstát nahoru nějak škodit těm živým. A jedna kostra, ta byla vůbec pohřbená zvláštně, měla useknutou hlavu, i s krčními obratly danou kousek stranou od těla a na levé straně hrudníku měla zaražený kolík dřevěný. Je to jev, který se prostě na slovanských pohřebištích vyskytuje. Ne na všech, ale vyskytuje se, že prostě nějaká část pohřebiště někde menší, někde větší, někde třeba jenom jeden jedinec je tímto způsobem pohřben, nebo je třeba zavalený kameny, nebo je svázaný do kozelce, prostě nějak zajištěný, aby nemohlo ublížit těm, kteří jsou ještě naživu. Strach z napadení upírem musel být značně rozšířen. Především ve východní a jižní Evropě byly odkryty stovky obdobně upravených hrobů. Naši předkové, jak se zdá, považovali netvory, kteří pijí lidskou krev, za zcela reálnou hrozbu. Co však vyvolávalo tyto obavy a následné odhodlání k brutální manipulaci s často již rozloženými těly? Jaké asi byly vlastnosti lidí, kteří si vysloužili podezření, že nepatří mezi obyčejné smrtelníky? Za vampíry byli považováni lidi, kteří byli nějakým způsobem buď už za života odlišně od té společnosti, byli třeba nějakým způsobem fyzicky nebo psychicky deformováni, nebo se nějak podivně chovali. A nebo potom i třeba lidi, kteří během života nebyli nějak význační, ale s jejich smrtí se spojovalo určité neštěstí, které třeba vstoupilo do toho jejich sídliště. A potom se jim připsalo třeba, já nevím, onemocnění lidí, onemocnění dobytka nebo nějaký požár.
a následně byl jejich hrob otvírán a byly na nich činěni tzv. Druhotný zásahy. Takže vlastně rozlišujeme ty prvotní, ty byly dělány hned při pohřbu u těch lidí, kteří už byli od začátku podezřelí, anebo druhotné zásahy, ty se dělaly dodatečně třeba měsíc nebo půl roku po tom pohřbu, aby se zamezilo nějakému dalšímu působení. Tradice urputného boje s upíry byla vlastní především jižním Slovanům, kteří vytvořili rozmanitou škálu protivampírských opatření a pečlivě dbali na jejich dodržování. Kdybychom to měli rozlišit, tak vlastně ten prvotní zásah bylo vždycky nějaké atypické pohřbení. Třeba v té skrčené poloze nebo hlavou dolů, nebo už třeba tehdy se rovno oddělovala hlava, nebo se také třeba usekávala jedna noha, když ten vampír vstane, tak aby chodil do kruhu. A ty druhotné zásahy, to pak byly většinou nějaké závaly kamením, nebo zase oddělení třeba hlavy nebo končetin, ale to už je potom, to tělo bylo v rozkladu, takže třeba ta hlava není oddělená z obratly, ale jenom samotná hlava, a nebo teda speciálně probíjení tím kůlem. S tím, že se to taky dělalo, takže už to bylo vlastně jenom symbolické, že třeba ten hrob neodkryli a jenom tam prostě přibližně v tom místo, kde by ten mrtvý asi mohl mít hrudník, natloukli z vrchu kůl. To známe taky, nebo třeba symbolicky zatloukli vedle hrobu. Většina známých protivampírských opatření, včetně hrůzného zarážení dřevěného kůlu do srdce upíra, je považována za ryze slovanský vynález, který nikdy nepřekročil hranice Evropy. Zcela utajeno přitom zůstává, že naprosto shodný způsob obrany doporučovaly i mnohé starověké civilizace. Zprávy o bytostech, které se živí lidskou krví, kolují po světě prokazatelně již po tisíce let. Zobrazení zlověstných tvorů s výraznými špičáky a zjevně nepřátelským výrazem nacházíme mezi artefakty kultur starého Mexika, v keramice peruánských močiků i v pozůstatcích dalších jihoamerických civilizací. Podobnost představ o zvicích a schopnostech upírů je více než překvapující. V Karpatech panovalo přesvědčení, že vampíři kradou novorozeňata. V kolumbijském San Augustínu byly nalezeny sochy bytostí svírajících v rukou malé dítě, obrácené většinou hlavou dolů. Všechny mají výrazné vyčnívající špičáky a lebku jako symbol smrti zavěšenou na krku. Není nutné napovídat, koho asi představují. Na Tonze, Cookových ostrovech a některých dalších místech Tichomoří byli zemřelí obvykle ukládáni do jeskyní. Prozatím ojedinělý výzkum těchto pohřebišť přináší udivující zjištění. Údajní vampíři i zde, stejně jako v Evropě, jsou často obráceni obličejem dolů, s koleny u brady a pevně svázáni silným provazem. Tělo navíc pokrývají těžké balvany, aby mrtvý nemohl vstát a ubližovat živým. Někdy je hlava rovnou utržena a trup probodnut kůlem. Šňůra naprosto shodných opatření na obranu proti upírům obepíná doslova celou zeměkouli. Na ostrově Bali domorodci dávají v noci svým dětem na hlavu plátky cibule a česneku, aby je ochránili před útoky lejáků. Těmito nebezpečnými tvory se obvykle stávají lidé zabývající se černou magií, s jejíž pomocí získali neobvyklé schopnosti. Mimo jiné dovedou létat, vyvolávat přírodní pohromy a především vysávat krev, která jim dodává potřebnou energii. Nemohou být zabiti nožem. Metody jejich zničení jsou ale obdobné jako u Slovanů. Nejsou to skutečně udivující shody? Rozšířila se po celém světě do detailu stejná protivampírská opatření pouze náhodou? A nebo jako jediný spolehlivý systém obrany proti reálnému nebezpečí? Na Bali nejsou upíři považováni za něco nadpřirozeného, ale pouze za škodlivou, řídce se vyskytující, ale přece jen existující deformaci života. Neskrývá se v tomto přesvědčení zrnko reality,